Nad mračnou věží se blýská. Vítám vás všechny zpátky. Bloom, jak se máte, drahá? Dobře, děkuji vám. Takže vaše mise byla úspěšná? Našli jsme je, pane. Brandon a jeho, chci říct, princ Sky a další specialisté. No ano, přijeli do domina přesně na čas. Hele, koukni. Kiko zřejmě našel kamaráda. To je Pepe, a jsem Kačer. Jak se sem dostal? Přinesl jsem ho sebou. Nat! Děvčata, obroj je nyní na naší straně. Bojoval velmi statečně proti silám zla. Jen na chvilku zavřete oči a koukněte, co se stane. Povedlo se nám s Pepem utéct z mračné věže. Honili nás, ale jsme rychlí. Právě. Ani nevíme, co se stalo slečně Griffin. Takže to vypadá, že jsme všichni na stejné lodi. Ano, ukáže se, jestli společně vyrazíme na plavbu. Aspoň, že máme záchranný člun. Oho. A... Začíná tu být kapku těsno, nemyslíte? Takže je to pravda, že rudá fontána je zničena? Ano, bohužel. Hoši tu zatím zůstanou. I když jsou tihle mladí muži stateční a silní, v žádném případě sami nepřemůžou Icy, Darcy a Stormy. Celá magická dimenze leží v troskách. Ty tři čarodějky nebudou dlouho otálet a znovu napadnou Alfii. Musíme se připravit, abychom jim mohli čelit. Ukecenýho blázna. A Stormy, co kdybychom si s ním pohráli jen tak pro legraci. Co se děje? O co se to snažíte? Co ode mě chcete? No tak mluvte. O co jde? Co chcete? No tak, na co čekáte? Co? Kdo jste? Drž se ode mě dál. Běž pryč. Ne, ty nejsi já. Takový já nejsem. To není možný. Je to nemožný. Nemůžeš existovat. Nemůžeš. Jsi skutečný. Jak chceš. Nevím, jak se proti tobě bránit, ale nepropadnu panice. Mě jen tak snadno nedostaneš, víš? Je spousta věcí, které na sobě nemám rád, ale do zrůdy mám vážně daleko. Mám srdce! A i když si nemůžu být jistý tím, že mi vůbec někdy odpustí to, co jsem řekl a udělal, mám ještě pár přátel. Chlapče? Slečno Griffin, jste to vy? Co tu děláte? Teď tady platím za svou hloupost. Ani já jsem je neodhadla. Měla jsem si uvědomit dřív, že jejich ctižádost byla hodně nebezpečná. To není vaše chyba. Vůbec se nedalo odhadnout, co mají v plánu. Musím se pokusit odsud dostat. Otevírat zámky mi vždycky šlo. Tohle se hodí. Tohle by mi mělo asi stačit. Ten, kdo by mě udržel pod zámkem, se ještě nenarodil. Nebojte, slečno Griffin. Hned vás odtamtud dostanu. Neplýtvej časem, hochu. A? Věř mi, že kdyby to bylo takhle snadné, postarala bych se o ten zámek svými temnými silami už dávno. Jde o starobylý runový zámek. Nedá se vylomit.
Děvčata mi právě připravují lektvar, díky kterému se mi na chvilku povede zmást ochranné runy a pak... Co se děje? Ty potvory, zachraň se! Ale... Uteč! Ale vy... Pro mě nemůžeš nic udělat. Uteč! Kde to jsem? To ne! Ne! To okno! To je moje jediná šance! Nemám kudy utéct! Tak takhle to skončí? Ne! Nikdy mě nedostanete! Riven. Co se stalo? Ne, nic, jen mám takový divný pocit. Tak, Bloom, důkladně jsme zvážili váš názor a my... Ho přijímáte, proto jste ostatní Winx nepožádali, aby na schůzku přišli. Takže nikdo další o tom nic neví? Myslím, že bude nejlepší, když jim to řekne Bloom. Líp to vezmou. Promiňte, ale o čem to mluvíte? Probíráme Bloomin plán, jak získat zpátky dračí oheň. Ona ti nic neřekla? Budeš to děvče doprovázet do mračné věže. Cože? Jen úplného blázna by mohlo napadnout se v tuhle dobu přiblížit k mračné věži. Přesně. Tohle by od nás čarodějky vůbec neočekávali. Potřebuju se dostat přímo do hradu. Nemáme moc na vybranou. Jak to chceš udělat? Snadno. Použijem k tomu chodby. Nat dobře zná starý podzemní systém chodeb, který spojuje všechny tři školy Magixu. Na téhle té výpravě nás povede. No tak, přišla si o kouzelné schopnosti. Ohrozíš tím svůj život. Nemám na vybranou, nechápeš? Dokud bude čarodějkám patřit dračí oheň, nic je nezastaví. Oheň je mou součástí, zodpovídám za něj. Bloom! Tak, kdy vyrážíme? Až se mi povede přesvědčit Můzu, Technu a Floru, aby to zůstali. Jejich schopnosti jsou pro obranu Alfii nepostradatelné. Znamení nás neklamou. Podívejte, hrozí rozhodující útok. Ne! Dobrá, vybral si svůj osud. Ráda bych ho viděla se svíjet. Ještě chviličku. Jak tuhle kapitolu uzavřeme, nadešel čas spečetit osud Alfii. Bytosti temna, je na čase, abyste povstali. Orodot obscuro tenebrorum. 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 Vynoste se z propasti. Orodot obscuro tenebrorum. Vyjděte na svět. Orodot obscuro tenebrorum. Branami mračné věže. Orodot obscuro tenebrorum. A naším jménem zničte světlo. Naplňte oblohu a zaplavte zemi. Ať tma navždy vládne tomuto světu. Už přicházejí ze severovýchodu tisíce příšer. Za mnou! Je to tady. Hrozně ráda bych vám pomohla. To i my. Už jsme to probrali. Tady budete užitečnější. Pořád to samý, jsi paličatá jako mezek. Floro, Můzo. Bloom. Já jsem to taky. Jo. Ne. Techno, nevidím v tvých očích slzy? Ne, něco mi spadlo do oka. Promiňte, ale musíme jít. Nat objevil tu správnou cestu. To bychom měli. Jak to říkáte na zemi? Zlom vás. Ne.
Vraťte se v pořádku zpátky. Východní strana. Obráníme ji. Konečně, tady jste. Potřebujeme pomoc. Děti. Tak, na co čekáme? Co v nás je? Wings, útok! Tak, Nate, kudy se dostaneme do mračné věže? Nejsem si jistý, věci se tu dole změnily. Za to můžou ty čarodějky. Tak ty nejsi princ? Ne, bohužel. Jsem Brandon, Skyův panoš. Takže Sky podvedl Bloom a ty jsi podvedl mě, je to jo, tak? Jo, zřejmě se tím všechno změní. Možná a možná ne. Řekla bych, že nejdřív práce a pak probereme nás dva. Co pak je na té? Našel jsi něco? Já nevím. Mám takový pocit, že tady dole nejsme sami. Klid, Bloom. Zůstaň u mě a nic se ti nemůže stát. Závidím ti, Stelo. Ty se ještě pořád můžeš bránit, zatímco já si nedovedu představit, co budu dělat, až potkáme čarodějky. Výborně, všechno nám jde podle plánu. O čem to mluvíš? Naše jednotky prohrávají. Já vím, že jo. Chci, aby ta válka trvala dlouho. Chci, aby Alfia utrpěla pomalou ponižující porážku. Bytosti temnoty bezpočet a nikdy svůj boj nevzdají. Takže nakonec Alfii stejně porazí. Jsou tu tři chodby, kterou si vybereme? Nevím. Za poslední hodinu se nám podařilo překonat 14 smrtících pastí. Stelo, naddělá, co může. Přemýšlej. Ty máš přece výborný čich, nebo ne? Je to tohle. Určitě. Když říkám tohle, tak tohle. Jsem vyčerpaná. Ah!
tam. Jo, dostanem se tam bez problému. Jo. Není to moje chyba. Je tady spousta pachů. Počkejte, tenhle smrad znám. No páni, jsme v mračné věži. Tak jsem si to nepředstavoval. Myslím, že tohle je hradní smetiště. Fuj, to je smrad, fuj. Musíme odtud najít cestu ven a dostat se zpátky do hradu. Jo, ale nejdřív pomůžem Natovi. Tak honem. Co to bylo? Nevím a nechci to vědět. Obří šláby. Co jsou tihle zač? Odpadky požírající brouci. Fuj, nechutný. Je jich tu celá armáda. Na co čekáme? Je už na čase je vyhladit. Ne, když je napadneme, budeme riskovat, že se prozradíme. Jo, když se jich zbavíme, čarodějky to vycítí a to znamená, že přijdeme o moment překvapení. Jo, budem tu stát a mluvit na ně, dokud neodejdou. Máte sebou někdo sprej proti broukům? Nate! Na vílu bez síly umíte dát pořádnou ránu. Díky. Pozor! Skáji! Nehodlík ty! Na co čekáte? Hoďte to! Moc se hýbe, můžu zasáhnout prince Skáje. To by stačilo! Koukejte, všichni mizej pryč. Přesně tak, zasáhl jsem vůdce. Hele, co ty si vlastně zač? Cože? Už nepoznáváš starýho kamaráda? Rivene! Nemůžu tomu uvěřit. Ty jsi zvládnul úplně sám utéct z podzemí mračné věže. Abych řekl pravdu, daleko jsem se nedostal. Kolem dokola smetiště čarodějky postavili ochranný štít. Kdybych udělal jediný krok navíc, znovu by mě chytili. Jak se ti povedlo utéct? Když jsem vyskočil z toho okna ve věži, byl jsem si docela jistý, že už je definitivně po mně. Pak ale můj pád zmírnil opěrný pilíř a já jsem sklouznul dolů na smetiště. Musel jsem se dát dohromady, úplně se to tam hemžilo obřími šváby. Plazil jsem se a hledal nějaký úkryt a co bylo nejdůležitější, zbraň. Zbytek mýho pobytu tady zrovna moc vzrušující nebyl. Jak to? Musel si uplatnit všechno, co ses v Rudý fontáně naučil. Musel spřežit v oblasti úplně zamořené bytostmi temna. Vzpomínáš na Kodatortovy hodiny? Neschovávat se po větru a nezacpávat si prstama nos. Skáji, Brandne, chtěl jsem se vám za všechno omluvit, vážně. Nedělej si s tím starosti, promluvíme se o tom jindy, jo? Jo, máme před sebou misi, jasný? Půjdeš s náma? To si piš. Tak jo, musíme sebou hodit. Nat našel chodbu, která vede přímo do hradu. Bohužel to neznamená, že už máme úplně vyhráno. Něco mi říká, že náš výlet nebude procházka růžovou zahradou.